Já jsem studoval fakultu jadernou a fyzikálně inženýrskou. Strašně rád na to vzpomínám a dodnes na té fakultě učím. A to ovzduší, které tam bylo, tak vlastně nám ukázalo všem, že ta věda je hrozně hezká. Mě strašně baví luštit problémy, přicházet na to, jak věci fungují a proč se některé věci dějou, jaké mají vysvětlení, jak se to dá matematicky popsat, jak se to dá zdůvodnit a zkoumat, za jakých podmínek se to začne chovat jinak. My se zabýváme počítačovým zpracováním a rozpoznáváním obrazu, konkrétně vyvíjíme metody, které by měly rozpoznávat objekty na obrazech, i když tyhle ty snímky nejsou ideální, to znamená, jsou třeba rozmazané, rozostřené, anebo ty objekty jsou tam různě pokroucené, natočené, prostě nejsou v ideální poloze. Hodně se naše výsledky uplatňují v medicíně, protože medicínské zobrazování je velmi rozšířené, počítačová tomografie, magnetická rezonance, další snímače, ty všechny jsou odkázány na metody zpracování obrazů. Dále se hodně angažujeme ve forenzních vědách, potvrzování pravosti fotografií, videí. Ten svět sportu a vědy se strašně podobá tím, že je to velmi konkurenční prostředí. Dokonce bych řekl, že ta věda je víc konkurenční prostředí než ten sport, protože ta věda nemá žádnou druhou ligu a okresní přebor, ta věda má jenom jednu tu světovou soutěž. Ten den vědce je takový, že ten čas nemá ostré hranice. Vědec prostě nepracuje od 8 do 4 na tu vědu, zvlášť když vás baví a ona vás musí bavit, protože jinak byste ji nemohla dělat, tak na to myslíte pořád a myslíte na to v každé volnou chvíli anebo i ve chvíli, kdy děláte nějaké mechanické činnosti. No a jinak z čeho jiného se skládá můj den, tak především z vožení dětí do školy, ze školy a na kroužky. A když mám čas trošku, tak velmi rád si jdu zasportovat. Jsem strašně rád, když se mi povede najít čas a jdeme si zasportovat všichni s dětma, s rodinou, s manželkou. Jsme na bezvěru měli a našli jsme tam asi 3 košíky hub. Pamatuju, to bylo super, ale tak jedeme.